aby hodně dětí četlo, že jo? Aby měli radost z obrázku, je to tak? Paráda. Tak jo, já děkuju a knížka je popstěná. Já moc děkuju. Knížka teď na cestu dostala spoustu krásných přání. Poprosím Petru, jestli by chtěla pár slov knížce na cestu popřát také, nebo chtěla ještě něco k tomu, které knížce dodat říct. Takže bych chtěla poděkovat všem kmotrům, všem hostům, kteří se tady dneska přišli podívat. A byla bych moc ráda, kdyby rodiče četli před spaním svým dětem a kdyby si jednou třeba děti četli potom tuhle knížku sami, ale jen tuhle samozřejmě. Děkuji všem. To je moc krásné přání, ale myslím, že toho čtení postýlka je dnes opravdu málo. Málo, určitě málo. Bylo by krásné, kdyby i vaše knížka přispěla k tomu, aby to bylo více. Byla bych moc ráda, děkuji. Moc děkuji. Teď jsme pustili knížku a já... Dobře, tak. Teď vidím poprvé, že i jinak to jde z jeho prání. Tak, a já vám s dovolením ještě představím pana Kociána. Všechny ostatní kmotry se má v krátkosti představila. Pan Kocián, jak místní vědí, je zde proto, aby nám udělal malou degustaci vynikajících vín. A já vám o něm přišlu pár řádek. Až se pan Moravec probíjí, stykne. Ne. Ne, pane Moravče, na vás nemluvím. Tak hleděte na mě. Z kterého dobrý vinař vyrobí skvost? Hospodáří zatím na malých výměrách vinic, ale vyrábí velká vína se lví silou. Hospodaří systémem ekologického vinohradnictví a maximálně se snaží o šetrný přístup k samotnému pěstování vinné reakce. Pane Kociáne, já jsem přečetla těch pár hezkých vzletných řádek, které mi pan Moravec připravil, ale mohl byste nám vy trošičku něco říct o vašich vínech a o vaší vůbec práci, lásce k vínu? Já se úplně divím těmto krásným slovům, že to někdo napsal o nich. Možná, že jste mu třeba panu Moravci dal na ochutnávku nějaké víno a bylo tak strašně dobré, že pod kouzlem, pod čarem toho vína napsal tyhle řádky. Já samozřejmě děkuju za tyto krásná slova, které mě tady prezentovali. Děkuju, pane Moravec, že jste takhle to sestavil. Já chci jenom co dodat. Já se snažím produkovat samozřejmě symbiózou přírodní věci, takže přírodní vína nezasovat a ničit je a znásilňovat je vín. A myslím si, že proč jsem tady dneska? Protože mě to absolutně nadchlo a nadchly mě i ty lidi, i ty kmotři tady, co se mnou měli možnost tuto knihu, úžasnou knihu, pochstít. A co jsem četl tady i prezentaci autorky, já si myslím, že to k sobě patří a to umění a víno. Vždycky víno inspirovalo autory, ať to bylo, co se týče malby knih nebo výtvarných děl. Takže to patří k sobě a dávají právě inspiraci vytvořit tyto krásná díla, které tady máte dneska večer možnost vidět a to víno k tomu patří, takže vás oslovují podle tím pádem všechny. Paráda. Na druhou stranu, když si hosté dají na ochutnání trošičku vašeho vína, tak jistě i ty obrázky budou vidět lidi. Přesně dá. Myslím si, že to víno otevře duši, otevře oči a vidíte to a začínáte to vnímat úplně jiný kompozici jiných dopady světla, jo, a umů a začne se vám to i víc. To je pravda, to můžeme potvrdit. Jenom se zeptám, můžeme říct těm, kteří nejsou místní, kde vás můžou případně potkat? Sama jsem ztratila přehled, tak i já ráda budu vidět. Já se teda s dovolením tímto prostřednictvím představím. Takže já jsem začínající kutnohorský vinař. Právoplatně se tak tímto titulem honosím a se na to píším. Obhospodařuju v současné době už 2 hektary kutnohorských vinic a je to na trati pod Kutnikem, kde v současné době připravujeme pozemek na mladou výsadbu.